3. listopad se dnes zapisuje do gymnaziálních dějin, a to jako den vzniku školní televize Doutnák TV. Dobrý den. 2 měsíce práce má za sebou náš televizní štáb, který si zaslouží veliké poděkování. Na přípravách se podílelo 15 lidí a skrze následující reportáž se vám několik z nich představí. Vybaví se mi příležitost pro studenty a studentky. Vybaví se mi úžasná příležitost pro všechny lidi, kteří jsou na Gimplu, aby si vytvořili něco vlastního, něco originálního a něco, co je opravdu baví. Vybaví se mi skupina perfektních lidí, kteří vědí, co chtějí dělat, kteří mají spoustu dobrých zájmů a skvělé kvality, který budu prezentovat skrze školní televizi. Jsem redaktorka a příležitostná kameramanka. Já povedu pořád Studenti měsíce. Mí hlavní úlohou je má rubrika. Já jsem koordinátorem celého projektu. Budu natáčet reportáže a provázet celý pořad ze studia. Já osobně budu dělat jednu reportáž, která se jmenuje Záhady Jiráskova gymnázia a občasně i něco se zvukem. Těšte se na klasické studentské vtipy i seriózní informace. Hlavně na pohledy na školu úplně z jiných nových úhlů. Na to, že uvidí profesory z jiných hledisek, než je znají a poznají je z jiných stránek. Pomocí tohohle média se třeba můžou dozvědět věci, které by se normálně nedozvěděli. Můžou se těšit na něco fantastického, na něco, co ještě tady dříve nebylo a bude to fakt bomba. Je to dost dobrý. Jsem tu, protože mě to baví, chtěl jsem si to vždycky zkusit. Protože mě to strašně baví. Že mě to baví. Baví mě někoho natáčet, protože tvořím vlastně to, co ty lidi potom vidějí. Určitě jste si všimli, že v minulých týdnech se vaši spolužáci hodili do gala, na chodbách se objevily figuríny a elegány se to jen hemžilo. To se totiž konal Mezinárodní den v obleku, neboli Suit Up Day. V pondělí 13. října se na našem gymnáziu konal Suit Up Day, tedy den, kdy jste mohli na chodbách naší školy potkávat pány v oblecích a dámy ve společenských šatech. Tuhle akci si vzala na starost skupinka Grok, která pravidelně pořádá třeba barevný týden nebo kloboukový či brčkový den. Tak Grok to je zkrátka názvou generace ryze originálních gimpláků. Naši předchůdci asi zhruba před 4 lety založili skupinu Grok. Měli pořádat různé akce tady na Gimplu jako oživení běžného života. Akce, které jsme dosud pořádali, jsou například známý kloboukový den, barevný týden, den v obleku. Loni bylo poprvé roztančený den na Jiráskové gymnáziu, na ten se můžete těšit právě příští měsíc. Tahle akce sklidila u studentů i učitelů velký úspěch a my se můžeme jen těšit, s čím dalším zase skupinka Grok přijde. Pro Doutnák TV Alena Žibřidová. Bývalý kandidát na prezidenta, filozof a vysokoškolský profesor Jan Sokol navštívil naše gymnázium a přednášel na téma svobody. Úterý 14. října se neslo ve znamení svobody, a to s Janem Sokolem. Profesor Univerzity Karlovy Jan Sokol přijel na naši školu, aby přednášel studentům 4. ročníků a oktáv o svobodě. O čem jste mluvil především dneska na přednášce k našim studentům? No právě o svobodě, totiž o tom, že záleží na tom, co si pod tím představujeme. Že to taková ta poměrně rozšířená představa, že to znamená, ať si každý dělá, co chce. To není svoboda, to je libovůle, jak říká Kant. Naopak svoboda začíná teprve tam, kde jde pochopí, že k té svobodě nutně patří nějaká pravidla. Jak je váš postoj ke svobodě? Mohl byste to shrnout jednou větou? Svoboda je to, k čemu je člověk povolán. Zároveň to znamená, že lidský život je vždycky riskantní. Takže vyžaduje nějakou odvahu, bez té odvahy ta svoboda nemůže. Pan profesor do východních Čech nepřijel rozhodně jako cizinec, protože v Náchodě vyrostl jeho otec a dědeček byl dokonce 3. ředitelem Jiráskova gymnázia. Můj
otec tady chodí do školy, vede tady skauty, moc rád na to vzpomínám. Co byste vzkázal našim studentům? Já myslím, že by měli především studovat a aby se těšili, bych s někým setkal po přijímaček na studiích v Praze. Po přednášce následovala diskuze a odpoledne se pan Sokol ještě jednou vrátil do zaplněné auly. Tentokrát však přednášel o původu a společenské funkci peněz pro Univerzitu 3. věku. Pro Doutnák TV Vojtěch Bílek. 124 fyziků zaplavilo na začátku října celou školu, protože se zde konal už 13. ročník Mezinárodní fyzikální konference Heureka. Asi vás nepřekvapí, že víkendové setkání měl na svědomí pan profesor Polák. Právě tady, ve vám tak dobře známých prostorách Jiráskova gymnázia se bude odehrávat již 13. ročník Mezinárodní fyzikální konference zvané Heureka. Na začátku října se fyzici pocházející jak z České republiky, tak i z různých zemí Evropy sešli zde, na půdě Jiráskova gymnázia, aby si mohli prohlédnout nejrůznější dílny a semináře konané na tomto setkání Heuréky. Celkový počet účastníků projektu byl odhadován na 125 osob, včetně profesorů, fyziků a organizátorů. Základním cílem Heuréky bylo zkoušet učit fyziku tak, aby to bavilo děti a bavilo to i učitele. Postupně se vlastně přidávali další učitelé, kteří o tento způsob výuky fyziky měli zájem. No a vidíte, že teď je tady plný gymnázium. Proč zrovna Náchod, proč ne třeba Praha nebo jiné město? Protože v Náchodě jsou krásné prostory, je tady krásná aula, je tady možnost ubytování a je tady pan profesor Polák, který to celé připravuje. Celý tento víkend od 3. do 5. října tato budova ožije fyzikou díky více než 20 workshopům pořádané na této škole. Je pravda, že jsem mýval dílnu prakticky na každé z těchto konferencí. Letos je to trošku zaměřeno směrem k polovodičům, ta moje dílna, ale je tady samozřejmě řada dalších dílen jak od českých účastníků, tak od některých zahraničních účastníků. Mám pár malých věcí k prodiskutování, pro tentokrát nedělám workshopy. Minule, když jsem přijela, což bylo 8-9 let zpátky, tak to jsem měla své vlastní dílny. Tenhle rok jsem tu, abych zde pozorovala, abych byla sama účastníkem workshopů ostatních lidí, abych si povídala s lidmi o tom, co je zajímá a co dělají, abych získala nové nápady a abych je po příjezdu domů mohla sdílet s kolegy a s přáteli. A stejně tak jako Lis, i my jsme byli zvědavi a chtěli jsme nahlédnout do několika dílen, které byly rozmístěny po celé škole. A právě u jedné z dílen nás zajímal tento experiment, který nám vysvětlil pan Valdemar. To akurát je dost prostá řeč opticznie, bo te Tak tohleto je docela dost jednoduchá věc opticky, protože ty kuličky mají stejný index lomu jako voda. Tudíž když se zaleje vodou, tak vidíme všechno. No a když se dá vodu pryč, tak ty kuličky odráží světlo do různých směrů a toho nápisu, který se tváří jako zkratka názvu školy, kde učí pan Reich, nevidíte, že? Na to třeba by vyleć vodę i sfilmować na nowo, nie? Co vás zde zajímá na tomto setkání fyziků? To, co tady zajímá asi vlastně každého. Sjezd těch nejlepších a nejinspirativnějších fyziků, které Česká republika má. Je to pro mě inspirace do hodin fyziky, které učím, a je to pro mě i společenská událost, že se potkám s lidmi, které znám. Jednou jsem zahlídl v americkém časopise Učitelé fyziky článek o této konferenci, tak jsem napsal dopis Deňkovi, že mám zájem o tuto konferenci, a on odpověděl: musíš k nám přijet, bude to úžasné pro tebe. No a opravdu je. No, byl jsem tady nevím kolikrát. Nedokážu to spočítat, tak to si to jdu užít čistě jenom jako návštěvník. Pro účastníky byl vymyšlen opravdu bohatý program, při kterém se fyzici nemohli nudit. To vše zařídil pan profesor Polák, který dlouhodobě spolupracuje s projektem Heuréky, a bez něj by se zde tato událost na naší škole nikdy nekonala. Aby to běželo, aby byly připraveny učebny, aby byly věci tam, kde mají být, tak to zařizuju já. No. A pomohli samozřejmě študáci dneska, bylo tady asi 8 študáků, kteří si pěkně mákli, aby to bylo připravené. Jak vidíte, je zde krásná atmosféra. Doufejme, že vydrží celý víkend. Pro TV Doutnák Magdalena Juranová a Adam Budař. Na Gimplu se šeptá. Občas slyšíte, že Ježek tuhle a Slavík tamhle. Naše investigativní redakce se rozhodla učinit vašim otázkám přítrž a zjistit, jak se věci mají doopravdy. Více už v následující anketě.
Kdo z profesorů podle tebe, když byl v našem věku, nosil velký magneťák na rameni a chodil s ním po náměstí? No, tak já si myslím, že to byl pan profesor Fischer, protože je takový zábavný a umí trošku anglicky, takže to určitě pochytil z těch písniček. Vzhledem k jeho lásce k hudbě a jeho výstřednímu chování hádám, že je to pan profesor Macura? Tak já předpokládám, protože paní profesorka Škodová špatně doslýchá na jedno, tak si myslím, že to právě bude z toho důvodu, že se celé mládí nosila rádio. Schulz asi. A proč? Nevím, protože ten magneťák nosí teď. Pavlíček. Tipli byste si, že pan profesor Chmelík chodil v našem věku po svém rodinném kraji na náměstí a poslouchal hudbu, která v té době zrovna vrčela? Kdo z profesorů podle tebe trénoval s Dominikem Haškem? Tak to bych řekl, že by to byl pan profesor Slavík, protože je takovej přísnej. S Dominikem Haškem? No, podíváme-li se na silné a statné nohy pana učitele Divíčka, myslím, že bychom mohli jednoduše uhlednout tuto otázku. No tak napadá mě teda asi jenom pan profesor Slavík, protože na to má postavu, aby když ho vidím na těláku, jak tam běhá s ostatníma kama, tak si myslím, že to bude on. Nevím, asi pan profesor Košlovec, protože on pořád kouká na hokej, na fotbal, na takové věci. Tak typoval bych asi nějakého tělocvikáře, jako asi Slavík. Věděli jste, že pana profesora Slavíka střídal v hokeji Dominik Hašek a kdo z profesorů nebo kdokoliv na škole, můžou tam být pracovníci ze školy, prostě kdokoliv, má za sebou desítky se skoků padákem? To je těžká otázka. Tak já bych řekl, že by to mohl být tak pan profesor, teda pan ředitel, protože je taky zábavný a určitě si ten svůj život užívá. Tak tady mě nenapadá skutečně nikdo, ale myslím, že by to mohl být pan učitel Šimon, vzhledem k jeho lásce k mýškám. Já si myslím, že paní uklízečka, protože myslím, že má ráda mýšky. Pan profesor Divíšek, protože je takový akční. Škodová. A třešničkou nedortuje náš školník, protože právě on má za sebou již desítky se skoků padákem. A u záhad ještě zůstaneme. Tentokrát se vypravíme za známou dvojkou ze školní divadelní scény Adamem a Frantou, kteří se pokusili rozlousknout další tajemství na naší škole. Vítejte v našem pořadu Základní nástavba gymnázia. Tušili jste vůbec, kolik lze nalézt na gymnáziu tajemných dveří, tajemných místností a všemožných záhad? Vše vám odhalíme v našem pořadu každý měsíc. Tohle je Lukáš. Nazdar. Společně s Františkem budeme pro vás připravovat každý měsíc nové a nové záhady. Dnes se podíváme na naši první záhadu. A to bude záhada, která nás trápí již velmi dlouhou dobu, viď Adam? Přesně tak, Franto. Tou záhadou je, proč je Náchodská gymnaziální knihovna ta nejlepší na celém světě. Čím to tak je? Kdo to zavinil? A jak se to stalo? To se dozvíte v našem pořadu. Se záhadou jsme si dlouho nevěděli rady a proto jsme se zeptali náhodných kolegovcích. Dobrý den, mohli byste nám, prosím vás, nevíte, jestli... Dobrý den, Sečlo. Nemám zájem. Sečlo, prosím, nevíte, proč je Náchodská gymnaziální knihovna ta nejlepší na světě? Nevím, je nejlepší, ale nevím. Stále se snažíme věci přijít na kloub a proto jsme zašli do náhodně vybrané třídy zeptat se náhodně vybraného studenta. Já tě zdravím. Víš náhodou, která knihovna na světě je ta nejlepší? Podle mě tady ta gymnaziální, školní. Ano, tady ta školní knihovna. Školní. Já si také myslím, že je nejlepší, ano. A proč je nejlepší, to zjistíme už za chvilku.
tak jsme se vydali kam jinam než do knihovny. Dnešní záhadu nám vyřeší pan profesor Ivo Forejt. Můžete nám prosím povědět, proč tato knihovna je ta nejlepší na světě? No tak nevím, jestli je nejlepší na světě, ale určitě jedna z nejlepších na světě. A je to proto, že tady máme spoustu knih, které si můžou žáci naší školy půjčovat. A vědí o tom vůbec? No to je právě ten problém, že si myslím, že o tom moc nevědí, protože dříve byla knihovna v mezipatře, tak tam byl daleko lepší přístup. Poté to se odstěhoval jsem do sklepa, což je asi 3 roky, tak si myslím, že většina žáků naší školy vůbec neví, že ta knihovna tady existuje. Nebojte se tedy a stavte se u pana profesora Forejta ve sklepě. A záhada je vyjasněna. Listopad se už tradičně ponese v duchu Dnů poezie. Na co se můžeme těšit, nám prozradil pan profesor Macura. Dobrý den. V první řadě děkuji televizi Doutnák, že mi dala příležitost zmínit se na svých obrazovkách o akci, která se jmenuje Náchodské dny poezie. Bude to už 5. ročník, pokud jste to dosud nezaregistrovali. A celé se to odehraje v 11. měsíci z listopadu. Čeká vás zhruba 12 akcí a budou po sobě následujícím způsobem. 1. listopadu Světlušky s Hankou Jeříškovou, velmi tiché a velmi stemněné setkání s poezií. Pátek 7. listopadu povinná četba v základní umělecké škole v Náchodě Vítězslav Nezval a Manon Leskovou v podání divadla Anfas. 8. listopadu vzpomínat můžete v Maštali na Magory, jakými byli Václav Havel nebo Martin Jirous, nebo třeba Topol. Pátek 14. listopadu přijďte podpořit pana profesora Poutníka a jeho 6 nachodníků společně s Milanem Čepelkou do náchodské auly Jiráskova gymnázia. 30. závěrečné představení Geiselshof komediantem Polibky, autorská hra absolventa Jiráskova gymnázia Otakara Farifra s doprovodem barokní poezie Giovanni Battisti Mariniho. Děkujeme a těšíme se. Chodí po chodbách školy a možná znáte jejich tváře. O tom, co ale dokázali, se moc nemluví. Jejich zálibou jsou roboti, se kterými uspěli jak v tuzemsku, tak v zahraničí. Vítejte u pořadu Studenti měsíce. V listopadu máme hned 3. Je to Martin Němec, Honza Jirman a Honza Polák. Díky jejich impulzu se začalo robotům na gymnáziu dařit. Vyhrávají soutěže. A těch soutěží bylo asi docela hodně. Můžete jmenovat nějaký, kde jste měli nějaké úspěchy? Tak každý rok jsme se zúčastňovali LEGO robosoutěže od ČVUT. Tu jsme, myslím, kromě jednoho ročníku zatím pokaždé vyhráli. A jinak jsme se zúčastnili například Merkurové soutěže, která spočívala v tom, že jsme měli postavit robota, který sleduje čáru. Tuto soutěž jsme také vyhráli. Jste dobrý, prostě. A potom jsme se zúčastnili soutěže od MFF UKO, kde jsme měli za úkol postavit robota, který v bludišti najde medvěda a přiveze ho na předem určené místo. A umístili jsme se jako 4. z 17 míst. Tohleto je prototyp do další soutěže, do další robosoutěže, do které se chystáme. Cílem bude projet bludištěm a bludiště, jako možná znáte z hry Pac-Man, bude pravouhlý. Přesně tak. A proto potřebujeme udělat pohon, který dokáže dobře a rychle projíždět pravouhlý ulice. Proto má taky kola na všech stranách. Vždycky používá jeden pár, aby se mohl pohybovat buď tak, nebo tak. V současné době je asi nejvíc zaměstnává příprava na další robotickou soutěž a jejich soukromý projekt. 3D tiskárna, kterou si Honza Jirman s Martinem sami postavili. Plastové výrobky vznikaly v podstatě tak, že se postupně vrstva za vrstvou přidává materiál, rozstavený plast, postupně to skladlo v takovémto tvaru.
Dělali jsme různé roboty a vzhledem k tomu, že jsme často naráželi na problém, že potřebujeme nějakou speciálně tvarovanou součástku, kterou nemůžeme jednoduše sehnat, tak jsme si postavili vlastní 3D tiskárnu, která nám umožňuje z počítačového 3D modelu vyrobit reálný plastový objekt. Vy jste tady s Martinem byli i v Americe, že jo? Byl tam s váma profesor Preclík, třeba Martin by nám mohl říct, jaký to tam bylo? Do Ameriky se člověk jen tak nepodívá, takže jsme byli moc rádi, že jsme se tam mohli dostat. Jednak díky Evropské unii, která to celé financovala, a také díky panu profesoru Preclíkovi, který nás přivedl na tento projekt. Obou Honzům i Martinovi patří můj velký obdiv. Přeju mnoho dalších úspěchů a s vámi se těším na viděnou příští měsíc. Za Doutnák TV Marian Linhardt. Pokud vás naše tvorba oslovila, určitě se můžete také zapojit. Stačí se podívat na náš web, kde zjistíte všechny potřebné informace. A to je z dnešního vysílání vše. Přejeme vám, aby už brzy zazvonilo. Na viděnou.